se tady snažili udělat za díru? Fuck you, Fritz! Přesně tak. No tak ho. Už. Hurá. Toto trvalo. Blbý je, že jsem... Blbý, že jsem vypýtoval své poslední náboje. Aspoň, že mám toto. To byly moje poslední náboje. I dragged Pavel out of the noose, and he says he's going to take me as close to police as possible. Then I'll contact the order and report on everything that has happened. The path to the legendary theater lies through the catacombs. I've never been here before, and without my new friend, I'd probably be completely lost. I hope he knows the way. Ataki. That's the way to do it, bro. Just like the three musketeers, eh? If there were two of them. You ever read the book? Really confusing? I fucking love it. Always wanted to be Athos. But you can be D'Artagnan, huh? All right, we're short on time. We go to theater from here, then you off the police. I have to head home to the Red Line, okay? I don't like how they came up. The chaser locked the gate behind us. That's a good sign. Ho, vlajka. A kde jsou skopčáci teda? Co je? Co jsi tam viděl? Skvělý. Okay, Spartan, a short lesson. Bullets won't cut it here. But since they are afraid of light, let's take the light to them. Okay? Jo, já mám zapalovač, bude to stačit. Don't turn that light off. Understand, we're in a world of hurt without. Ahoj. Rostlino. Like they blew the tunnel up. Well, maybe something on the other side they couldn't stop with the bullets. Wait. I feel a draft. There's got to be a way through somewhere. Okay, a to zatím tady čeknu, počkej. Artyom, help me with this. Dobře, ale. Jdem na to. Už. Ono je to blbý tady. Ty quick time eventy, když nevidíte, co máte mačkat. Shit! Cobwebs all around! Fuj. Tak. These little ones couldn't make all of this. There must be bigger beasts around. Větší pavouk. Be careful not to wake them up. A sakra. They're close. Wait, Artyom, don't rush. Ty rushuješ dopředu. Looks clear to me. Let's go. Z něho moc nezbylo, čo.
A? Vás stálo něco dovnitř, pane? Ale Pavle, abych se tady nedostratil. Když on je to lín. Ale i tak. To teda ne. OK. Let's hope the elevator works all right. Yes. Generator online. A teďka vypněte jim generátor. Here. Monsieur, let's take this baby for a ride, huh? Oui, monsieur. So, are we going? Asi. Jeď. Jeď. Prosím. What the? Why did it stop? Není něco nad náma? Breakers out or what? Shit. Come on! Блять! They heard us. You, my word, right in their fucking nest. Skvělý. Shit! It's a lot of them. It got the wall! Seat's belly, that's the only vulnerable spot. Their top armor's just too tough. Hmm. Okay, Artyom, if we run into one of these things, put your light on it till it flips belly up, you understand? The bastards hate the light more than anything. Dobrá. Come on, follow me. Dobrá, trenér. Fucking bitch! Artyom! Light! Right, blech! There you have it, bitch! Phew. Thanks, Chuvak. One for all, huh? Čekaj, tady jsou náboje. Jak se k ním dostat, ale? Here! Ah! Výborně. The bridge. I heard about it. The other shouldn't be far now. Bedínka, výborně. Lékárnička, kterou nepoužiju. No proto. That's high. To se prorve. Tak ne, ale pode mnou, jo. Tak ne, člověče, to mě překvapuje. Bych přísahal, že jo. No co, Barchante, ha? Počkej, já mám tady docela dost starostí teď. Ne, fakt nemůžu ty lékárničky brát, dívejte. No, čím ti mám pomoct? To jako chceš udělat jako ptáčníková, jo, třeba. To jsi se zbláznil. Dobrý šílenec. Do like I do.
spadni, chlapče. Vlastně já nemusím střílet, já zbytečně střílím. Plýtvám nábojem. Zbytečně plýtvám nábojama. Jo, počkej. Kterých mám stejně málo. Prožni. No co, kámo? Au. Ready? Let's go! Mám určitě malo života. You alright, Artyom? Ani ne. Let's go! Let's go! Utíkej. How do you like this, huh? How do you like this, bitches? What? Okay, we're safe here. Se chudák snažil bránit, čověče. Co je tady? Wait a minute, Artyom, it's bad without the light. Let me make a torch or something. Jo, to byla pochodeň. Light up! Já bych se to použil jako, aby je blátil. Alright, let's go. Já musím zapalovač, mi stačí. Okay. Se snažím hledat náboje nebo tak, víte co? You like it? Huh? You like it, bitch? Jo. Kšá. Tohle není slepice, hochu. Říkám, nechoď za mnou. Shit, looks like there's an electric lock. Okay, the wires go. Marně. Oh, over there. Hey, look, D'Artagnan. Co je? If you follow the wires, there should be a fuse box somewhere. Used to power the gate, but the battery is surely dead now. When you find it, attach your charger to it. Then we'll try to open the door, okay? Okay. Nepůjčíš mi tu pochodeň? Asi ne, co? Co je tady? Čo, ale ty dveře jsou hádám zavřeny. Jo. Dáme se poznámka. Tunely a stanice metra jsou jen jednou z řady podzemních staveb, které byly pod Moskvou během dlouhých staletí vybudovány. Vojvodové si nechávali hloubitajné chody a ukryty, carové stavili katakoby a relikviáře. A už tenkrát během prací pravidelně nacházeli kopáči ještě starší chodby vytvořené dříve, než kam sahá lidská paměť. V některých případech se ani nejednalo o výtvory lidských paží. Jeskyně, koryta podzemních řek, nikdo vlastně neví, co všechno se kolem stanic metra a v hlubinách pod nimi nachází. Neexistují žádné mapy, protože jen málo který kartograf se ze své výpravy vrátil. A ty podivné
tvůry, které obývají katakomby a vypadají, jako by vyskočili z těch nejhorších nočních můr. Skutečně je stvořila až radiace? Nežili tu náhodou už dávno předtím? Možná se dřív lidem akorát vyhýbali, ale teď vycítili, že se chýlí náš konec, že již nejsme pány tvorstva. To jim mohlo dodat odvahy, takže se k nám teď blíží blíž a blíž, aby nám nakonec rozpárali hrdla a nasytili se naší teplou krví. Tun tun tun. Nezní to pravděpodobněji? Počkat, to bylo všechno? Jo. Takový hororový věci, tyjo, neblázněte, hoši. Je tohle přece míromilovná hra. Lékárničku, kterou nepotřebuju, skvělý. Já už kterou nevyužiju. No pojď, pojď, chlapče, pojď, no, ha? Tak pojď, kámo. No. Zhyň. Já mám pocit, že ten zapalovač nic na to nemá vliv. Ah, výborně, checkpoint. Počkat, to jsou cigarety? Ne, to byly náboje. Já jsem se teď ztratil, ale vůbec nevím, kam jsem... odkud jsem přišel. Čekejte, já jsem to neprohrál celý totiž. Já jsem ho tak... jo, přišel jsem odsaď, jo, jo. Tam byla ta poznámka. Dobrý. Vypadá, že už tu nic není. Čeká se po škravu. Ale tam už něco je. Blum, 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 blum. Sezame, otevři se. A to jsou ty dveře. Tak schválně. Bude to fungovat? To je nabíječka, jo. Hoho. OK. To je docela dobrá nabíječka, to bych chtěl taky. Dvakrát zmačnete a máte to nabitý celý. Na 3 roky dopředu. Tady někdo nám chodí. Co, pane? Oj, shit. Oh, that was cool. Genius. Good thinking. Ready? Okay. First up. Follow me. Loading. Další loading. We're almost at the theater now. The metro entrance should be pretty close. But however small the distance is, we'll have to cover it on the surface. And there, every step you take
could well be your last. Every move you make. Chubak, we're here. Pull yourself together. We don't have long before nightfall, okay? La la la. Okay, la. With the tunnel collapsed, the only way to reach the escalator down to theater station is across the surface. And trust me, we don't want to be caught out here in the fucking dark. Ahoj, pavouci. Opa, we're in luck, Artyomich! This place seems lived in. Rangers probably, I don't know. And when there are rangers? Jsou plynové masky. Short on filters. We'll have to make do. Now come on, take what you need. We're all brothers in the metro. Hey, Prijatel, mám 5 minut. I could use a good watch like yours. Knowing how much air you got left is a must, huh? You know, I've heard of things roaming around that even bullets can stop. You have been through some bad shit, I know, but not like what's coming. Artyom, remember, if you want to live, don't drop your guard for an instant, okay? Okay. Ale je takový hezký, jak vám nenápadně vysvětlí, že ty hodinky jako vám fakt ukazují, kolik vám zbývá času. To je hezké, to je milý. Není tu něco? Až. Není tu. Ani v mrazincím boxu nic není. Wow, that's impressive. I heard about this. That plane was headed into Moscow when the whole city caught fire. The building where it crashed, that's the entrance to the theater. The ice is thawing up here. It's almost like spring, huh, Artyomich? Maybe we'll live to see the summer. Cashby. Wait, there's got to be an underground path somewhere around here. The Rangers would never get this far out in the open. Foy. Okay, we could walk down the wing here. Ale bude se to hodit. Ty brdo, jdeš? Aha, radioaktivní déšť, Co je tady? Počkej, Pavle, moment. Filtr, výborně. Počkej, já ho chci sebrat. No proto. Chudák. Pavle? Haló? Pavle? Tady seš. Get down! Mohli bychom. Necítím se tu zrovna dvakrát bezpečně. Tož? Follow me! Zajímavý, někdy konečně dostanu ten samopal, co jsem dostal za tu limitovanou edici. No, follow me, no tak běž. Jdeme se pár dovnitř. Protože vím, co následuje, že jo? Záchodu nic není. Ne, tak to není, tahle pasáž, to až potom. Taky měl plynovou masku, moc mu to nepomohlo, očividně. Anything good there, my friend? Jo, plynová maska, kterou nedostaneš. Tun, tun, tun. Hey, prijatel,
Keep your headlight charged. Watch my back, cover your corners. Slowly now. Check for filters, Artyom. You want to swap your mask, do it fast. It's for best that won't be here. O jakém chudákovi jsi mluvil? Jo. Tak nějak. O čem? Ho? Kam to vede? No, to je jenom prostě auto. O čem přemýšlíš, Pavle? Svěř se trenérovi. Jdeš nahoru, tak já jdu. Check that service room. Jdu. I když to není ono. Tady nic není asi. Jo, tady má. To bylo 5 minut už? Dobře. Bych neřekl ani, člověče. Haló? Dobrý den. Já to chci zapálit. Ah. Brokovnice. Skvělý. Damn, nigga. You're crazy. A jsem přišel ten samopal? No škoda. No dobře. No určitě tady někdo spal. Možná von. No nebo jsi von. Já jsem zahodil místo pistolky. Asi jo, asi to tak nechám. Tam se teda dostat nemůžu. Ne. You okay, čuvak? You're all covered with blood. No, to není moje krev. Artyom, stop! Get down now! Watchmen! Yo-mayo, huge pack! The storm must be driving them. I smell trouble. Stay calm, Artyomich. If they spot us, we'll be ripped to shreds. Shit! That was close. Achievement. Okay, Artyom. No more tricks like that. Let's get to the plane before another pack comes through. Move it! Jo, počkej. Kolik? 3 minuty, dobrý. No, už se vyjasnilo. Už se to takhle dá říct. Čekejte, co je tady. Díky. Haleme se. 2 minuty času dost. Mě ubývá život.